Pane Smíše, pane Smíše. Pane Smíšo, co se lízá ty dudovičku? Pane Smíšo, co ta prdel, co jste na mě vystrčil prdel? Pane Smíšo, proč na mě vystrkujete prdel? No, to má blbý, lidi ho dlouho neviděli. Zatku ty lidi. Pane Smíšo, já vás mám ráda. No, jste skvělý morčátku, pane Smíšo, jste král morčátek, ano. Jo. Zase mi ukazujete prdel. Vidíte? Už je to Morče vás má o prdele.